Pro Písek to byla událost. Stěhuje se sem Hejduk, básník Adolf Hejduk, kolega Nerudy a Němcové. Teď Písek čeká rekonstrukce jeho domu. Přijďte se podívat, než sem naběhnou řemeslníci. Byli tady doma pán a paní Hejdukovi. Tady se scházely návštěvy z uměleckého světa, tady vznikaly jeho verše, tady mu osobně blahopřál prezident republiky Tomáš Garrigue Masaryk. Historie je koncentrovaná na pár čtverečních metrech, je tady přítomná a živoucí. Rozhlédněte se kolem, všech těch věcí se dotýkal Adolf Hejduk. Zažijte jeho dům a byt, než to tady na rok zavřou. Tady vidíte sondy s květinovými motivy, které zdobily interiér za časů Adolfa Hejduka. Jsou jich desítky, naznačují, jak to tady bude zase brzy vypadat. Interiér se přiblíží ke stavu, v jakém Hejdukovi vítali 20. století. Dům si vystavěli v roce 1900 podle návrhu architekta Jana Kouly, v duchu tehdejší módy, v tehdy moderním, novorenesančním stylu. Pořídili si byt na stáří pro píseckého kmeta a jeho choť. Odtud v únoru 1923 vynášeli Hejdukovu rakev a v modlitbách píseckých za klid nebožtíkovi duše zněly jeho verše. Památník Adolfa Hejduka není jenom vzpomínkou na tohoto básníka, ale je také hezkou ukázkou měšťanského bydlení počátku 20. století. Zkrátka, když návštěvník přijde do interiéru, jako kdyby přišel na návštěvu k Hejdukovým před nějakými 120 roky. Je zde bohatá Hejdukova knihovna, která má zhruba 3,5 tisíce svazků, téměř 120 obrazů i předních českých výtvarných umělců. Dochovaly se textilie z oné doby a také drobné předměty, kterými byl celý byt vyzdoben. Po 100 letech čeká dům proměna, rekonstrukce, aby i dům působil jako exponát. Prostor ožije tak, jako by tu právě za pootevřenými dveřmi a ve stínu těžkých závěsů vznikaly texty, které nezmizí z učebnic. Adolf Hejduk žije, stejně jako jeho dům. Najdete ho v Písku, v Tyršově ulici, jako pobočku Práchenského muzea.